zdravím všechny svoje příznivce, a to jak ty stávající, tak nově příchozí, u tohoto poselství na měsíc červenec 2022. Jestliže je zde někdo, kdo slyší a vidí moje video poprvé a zajímal by ho způsob mojí práce a také další činnosti, kterým se věnují, pak neodmítejte pozvání na malou ochutnávku mých projektů a harmonizačních výrobků na konci tohoto videa. Samozřejmě, že toto pozvání platí pro všechny, kdo máte zájem. V úvodu bych vám moc ráda poděkovala za vaši podporu v podobě vašich e-mailů, komentářů, nádherných recenzí, doporučení, lajků a odběrů tohoto YouTube kanálu. Budu moc ráda, když v úvodu tohoto videa kliknete na ikonku palce nahoru a dáte tím like tomuto videu. Uspokojíte tak zvláštní algoritmy tajemného božstva z YouTube. Pokud se vám moje tvorba líbí a ještě neodebíráte tento YouTubeový kanál, tak si přidejte také jeho odběr. Když kliknete na zvoneček, budete dostávat pravidelná upozornění na nové videonahrávky. Vzhledem k tomu, jak jsou nově nastaveny podmínky na této platformě, tak budu také vděčná, když toto video budete sdílet se svými přáteli a se svými známými. Informace, které se v tomto videu dozvíte, mohou pomoci nejedné bytosti, která hledá odpovědi na svoje otázky. Moc vám všem za to děkuji, protože mi tím dáváte najevo, že má moje práce skutečně jakýsi hlubší smysl. Pokud mi chcete v této době přispět libovolnou finanční částkou, tak tady uvádím také bankovní spojení. Všem svým přispěvovatelům moc děkuji z celého srdce. Vzhledem k tomu, jaké má podmínky nynější YouTube, tak jsem se rozhodla všechna svoje videa přesunout na portál odyssey.com, kde jsem založila kanál jana.arkana. Takže kdo bude mít zájem, tak si může video poslechnout v plné verzi na tomto kanálu. Dám vám dole pod video odkaz, abyste to nemuseli složitě hledat. Jelikož je měsíc červenec, sedmý v pořadí a má číslo 7, bude se jednat o hodně proměnlivý měsíc. Ono to tak bývá každoročně, ale letos v tom roce 2022 to bude extrémní. A nyní už se budeme společně věnovat tomu ústřednímu tématu, o kterém jsem mluvila na začátku, a to je měsíc červenec 2022. Vítejte u vhledu na měsíc červenec 2022. Z tohoto tarotového výkladu je krásně vidět to, že zde dochází k přechodu z raka do lva. To znamená, že nyní se nacházíme v období znamení raka, že slunce se pohybuje tím znamením raka a přechází potom v druhé části července do znamení lva. Ten rak je takový citlivý, emocionálně založený. Hodně je pro rodinu, hodně udělá pro svoje děti. Ten rak je skutečně takový rodinný typ, je to taková ta energie toho naplnění, toho štěstí pro tu rodinu. Tady vidíme na té devíce poháru, které se také říká karta splněných přání, že je zde skutečně možnost splnit si svoje sny. Ten muž tam symbolizuje mužský element, zatímco ty poháry symbolizují ženský element.
A ten muž není v konfliktu s těmi poháry. Naopak, je tam vidět jakási souhra, je tam ten soulad. A když si všimnete, tak pak je tam pětka holí a potom je karta síly. A ta síla zase představuje toho lva. A pokud dobře vidíte, tak toho lva drží zase žena. Tady jako by se ty elementy propojovaly vzájemně. To znamená poháry, které symbolizují vodu, a ten ženský element má na starosti muž na té kartě, zatímco ten oheň, který je tady v té symbolice přímo toho lva, toho lvího znamení, toho vede žena. Je to krásně ukázáno, co se v tom červenci vlastně bude odehrávat. Protože mnozí z vás mohou řešit to, zda poslechnout tu svoji duši, co ta vaše duše chce, co chcete vy, co máte na srdci, co byste chtěli prožívat, jak se máte postavit k určitým situacím a podobně. A na druhé straně, co chce ta společnost. Tam potom bude vznikat u mnohých nějaký konflikt, to ukazuje ta pětka holí. Bude to takový vnitřní konflikt mezi vaší duší a mezi tím, co chce někdo jiný. Teď záleží na tom, jaký vy máte postoj sami k sobě. Jak moc si dokážete vážit sami sebe. Protože pokud člověk pracuje na tom, aby získal tu zdravou sebelásku a pěstoval to zdravé já, tak mu začne postupně docházet to, že už nechce být tím otrokem té společnosti. Že už nechce být v tom systému, který je otrocký. Takový člověk chce být svobodný, ta duše se chce osvobodit. Přesně toto v tom měsíci červenci bude téma pro mnohé z vás, to tady cítím. Také někteří budou mít pocit, že je potřeba ještě na něčem zapracovat, něco zdokonalit a dostat se jakoby o příčku výš, což je v pořádku, protože ta energie dokáže nastartovat velice dobré projekty i z dlouhodobého hlediska. To znamená, to, co tam začnete, tak může mít takový charakter, že vás to do budoucna zabezpečí. Někteří budou ukončovat nevhodné programy, které doteď žili. Je to období raka, kdy přichází úplně v kozorohu. Ten kozoroh má rád takový ten řád, nařízení, různé zákazy, příkazy. Zatímco ten rak to moc nemusí, tady toto. Takže to období toho úplňku v kozorohu vám mnohým dá možnost ukončit staré nevhodné programy. A jsou to právě ty programy, které rozbíhal ten kozoroh. Mohou to být i různé věci, které jste započali právě v období kozoroha, kdy bylo novoluní v kozorohu. Tak všechno to, co už necítíte, že byste ve svém životě potřebovali, tak můžete vlastně odevzdat. Je to ukončení něčeho, co už nepotřebujete, co vám neslouží. Když se podíváte na tu spodní řadu karet, tak tam máte eso mečů. Ono ukazuje na oddělení od něčeho, ale je to hlavně nový začátek. Je to nové myšlení, kdy vy skutečně máte možnost zahájit nové projekty. Vymyslet nové projekty, vymyslet něco, co bude přínosné i pro tu společnost. Zase jsme u toho já a společnost. Pokud vy něco vytvoříte sami a bude to přínosné pro společnost, pak je to v harmonii. Ale v případě, že vy to netvoříte a ta společnost vás pouze využívá, tak je to v těžké disharmonii. Potom tam vnímám u některých právě takovéto osvobození se z určitých okovů. Jsou to ty pomyslné okovy, které vytváří ten váš pocit nesvobody. To je, když si uvědomíte, kdo jste, proč jste sem přišli a co je vaším úkolem. A to si právě mnozí budou uvědomovat v tom měsíci červenci. Je tady pěkně vidět i to,
že budete zkoušení a budete hodně zkoušení, protože přichází velká energie a teď záleží na vás, jak vy to uchopíte. To reprezentuje tady ta karta toho ďábla, protože je to velmi silná energie a někteří nemusí být na tu energii připraveni. Tak nemusíte tu energii vůbec správně uchopit. Důležité je, aby když vás něco trápí, jste to nedrželi v sobě, ale šli to vyventilovat někam ven, třeba do přírody a tam třeba zpívali nahlas. Ono záleží na každém, jak to má. Nebo můžete třeba doma vzít polštář a vykřičet se a vynadávat a vymlátit do toho polštářku. Jo, to taky jde. Důležité je, aby ta energie, která je škodlivá, abyste ji nedusili v sobě, ale aby šla ven. To tam vnímám u mnohých z vás. A také tam vnímám, že někteří si budou hodně prosazovat tuto svoji energii a to za každou cenu. Takže budou předvádět no neskutečné kousky. A myslím si, že to teda bude prvotřídní divadlo, protože tito lidé velmi často narazí. To je všechno už starý program, který tu nebude fungovat. Už prostě to nefunguje díky tomu, že ti lidé už jsou vědomější, už mají jaksi jasno o tom, co se tady hraje za hru. Už to vědí. A teď je potřeba, aby ten zbytek, který to ještě neví, tak aby se probral konečně z té letargie a začal něco dělat. Někteří lidé jsou v tom systému tak polapení a tak chycení, že se z těch okovů bohužel nevymaní. Ale já teda věřím, že moji příznivci jsou na tom úplně jinak, což je dobře. No a finální karta je desítka pohárů. A tady to vnímám jako kartu šťastného domova. Je teda zajímavé, že ten muž na té kartě chybí. Většinou na té kartě je celá rodina, jo? Je tam otec, matka a děti. A tady jsou dvě ženy. Ale přitom je tam ten dům. Ten dům určitě postavil nějaký muž. Ale ta žena je tam od toho, aby vytvořila pocit domova. Dám vám takový ukázkový příklad. Třeba muž postaví kamennou zítku na zahradě a žena přijde a osází ji kytkami. Pak je to všechno pěkně v harmonii. Protože ten muž vytvoří tu strukturu a ta žena tam dodá tu náplň, ten obsah. To je přesně ten princip, kdy ta mužská a ženská polarita jsou v rovnováze. A vy na základě toho, že si uvědomíte, co chcete tvořit, jakým směrem se máte vydat, tak dokážete tímto způsobem vytvořit ten šťastný domov. Tak, já ještě udělám soustažnosti horní a spodní řady. Tady je to celkem jasné, ta devítka pohárů a eso mečů ukazuje na to, že někteří z vás se rozhodnou udělat tlustou čáru za svojí minulostí. Naberou nový směr, přijdou k ním do života nové myšlenky, které podpoří vznik nového projektu a vy si tím pádem splníte to svoje přání. To je krásné propojení toho, kdy je potřeba mít tu intuici ve svém srdci a u toho je potřeba ten zdravý selský rozum, abyste to propojili v takovou tu moudrost. To je přesně tady vidět. Ta druhá dvojice je pětka holí a ďábel. Tam je to upozornění na to, abyste tu obrovskou energii toho ďábla nepřevraceli dovnitř, protože to je skutečně hodně silná energie, která může vyvolávat ty konflikty, ale abyste to raději šli vyventilovat někam do přírody, nebo sportovali, nebo tancovali, zpívali, to je úplně jedno. Každý to dělá jiným způsobem a to takovým, který mu vyhovuje. A pak je tady vidět i to, že když se ta strana těch mocných bude snažit ovládnout ty obyčejné lidi, tak už to nebude tak jednoduché, protože ti lidi se vzbouří. Nebude to tak jednoduché. Ti lidi už se nedají tak lehce oblbnout.
jako to bylo doteď. No a poslední dvojice je síla a desítka pohárů. A to je to, o čem jsem mluvila, kdy se spojí vlastně ten ženský a mužský element, kdy vy si uvědomíte přesně, co chcete vytvořit, co je vaším úkolem tady vytvořit a dokážete to navíc ještě naplnit tím správným obsahem. Takže vytvoříte tu harmonii. Na té desítce poháru je vidět duha a ta symbolizuje 7 základních životních oblastí v životě každého z nás. To je to naplnění, to je ta radost, to je ta láska, spokojenost, blaženost. To je přesně o využití té vnitřní síly tím správným směrem. Kdy vy si řeknete, to chci dělat, protože chtěl bych asi neznamená nic, to je jenom takový výkřik do tmy, ale když už něco opravdu chcete a víte, že to chcete, tak už to má velkou váhu. A důležité je tvořit to s láskou, zase jít do toho svého srdce a tvořit to s láskou, že to tvoří jak pro sebe, tak pro ostatní. Právě je tady krásně vidět, že ten měsíc červenec bude hodně, hodně proměnlivý. Ještě vám řeknu, co tam načítám v oblasti celoplanetární. A teď ale mluvím o té Gáji, o té přírodě, o té matce Zemi. Velké změny může docházet i k sopečné činnosti a pochopitelně i k povodním. Přijde mi to, že ta matka Země už toho má pokrk. Takže ty velké změny se tady budou skutečně odehrávat. A zajímavé je, že je tady hodně té ohnivé energie, hodně té energie vody, takže ten zemský povrch se bude skutečně hodně, hodně měnit. Objednávat se můžete na e-mailu harmonizace@chaker.cz. Tento e-mail uvádím také na konci tohoto videa. Když se někteří z vás budou chtít se mnou skontaktovat, tak je nejlepší poslat e-mail a uvést svoje telefonní číslo a já už se vám potom ozvu. Pokud mi budete psát SMSky a nepodepíšete se, tak vám nebudu odpovídat. V případě, že chcete objednat na konzultaci, tak je dobré se se mnou domluvit, co máte za problém a já podle toho vám sdělím, která ta metoda je pro vás nejlepší. Protože mnohdy se stává i to, že člověk se například objedná na hlubinné mapování paměti duše, ale já zjistím, že by to bylo zbytečné a navrhnu mu úplně jinou metodu, která je mnohem účinnější. A hlavně ten člověk nemusí procházet tím hodně zdlouhavým procesem očisty, která je při metodě mapování paměti duše důležitá a nezbytná. Ještě vám řeknu, že mám takovou novinku, že jsem si vlastně uvědomila, že je zbytečné mít tolik webových stránek, takže to budu sjednocovat, budou jenom jedny stránky. Zatím na tom pracuju, ale nebojte se, všechno se včas dozvíte. Takže i léčivé obrazy, i harmonizace čaker půjdou na jednu webovou stránku, aby se lidi nemuseli složitě orientovat ve dvojích webových stránkách. Tak a to by bylo ode mě všechno. Přeji vám, aby se vám podařilo vytvořit ty nejlepší projekty, které budou do budoucna pro vás známkou stability na několik let dopředu. Ať si užijete ten prázdninový měsíc a ať využijete tu energii tím nejlepším způsobem, jakým můžete. Mějte se moc krásně, budu se na vás těšit u dalších svých výkladů a poselství naslyšenou. S láskou a úctou. Jana Arkana. Věřím, že v tomto poselství mnozí z vás naleznou řešení svojí tíživé situace. V těchto výkladech uvádím pouze obecné informace a v žádném případě
Tyto výklady nenahrazují přesnější výklady a coaching na individuální úrovni. Koučování, které poskytují svým klientům v rámci svých služeb, odhaluje skryté možnosti uchopení jejich současné situace, vztahu, životního poslání či nevyřešené minulosti. Vedu každého člověka přesně tím způsobem, který je pro něj ten správný. Komunikuji s ním jeho jazykem, abych se co nejvíce přiblížila jeho situaci či problému a našli jsme pak společně vhodné řešení. Při tomto sezení používám také další duchovní techniky, které mi odhalí hlubší podstatu bytí a karmické vzorce každého jednotlivce. Většinou jsou to tarotové a doplňkové karty a také částečně numerologie. Kompletní rozbor osobnosti a koučovací poradenství pro jednotlivce nahrávám na diktafon ve formátu MP3. Je to proto, že člověk si většinou nepamatuje po našem sezení všechny cenné informace a klíčová doporučení, která ode mě uslyší. Tento bonus je k předplacenému sezení zdarma. Všechno o mojí činnosti naleznete na mých webových stránkách, které uvádím v tomto videu. Naleznete tam také harmonizační mandaly, čakrové pásy a jiné výtvory a produkty vyráběné na zakázku, které si můžete závazně objednat a potom zakoupit. Objednávky mi posílejte prosím výhradně e-mailem, který uvádím v závěru tohoto videa. S láskou a úctou, Jana Arkana.